Ahoj, toto je podcast Black and White a dneska jsme si pro vás připravili speciální díl a budeme se bavit o císařském řezu. O jeho indikacích, jak to probíhá, co všechno se kolem toho děje a jestli je vůbec potřeba se na císařský řez připravovat. Takže co si myslíš, Aničko? No, já bych určitě ze začátku začala těmi možnými indikacemi. Takže jestli nám jako lékař řekneš? Určitě. Tak k císařskému řezu vlastně ty indikace rozdělujeme do takových dvou hlavních skupin. A to je indikace akutní, kdy si myslím, že není moc o čem se bavit, kdy máme známky toho, že je v ohrožení buď žena, která rodí miminko, anebo samotné miminko, takže je potřeba co nejrychleji ten porod ukončit císařským řezem. Takže to jsou ty akutní indikace, které samozřejmě v rámci toho tématu můžou být více akutní, jako je třeba to, že děťátku dojde přívod kyslíku přes pupečník v důsledku nějaké komplikace, anebo méně akutní, třeba jako nepostupující porod, kdy spíš ta indikace jako vyčerpání ženy. A pak máme takové... Tím se vlastně, dá se říct, liší i ta rychlost, s jakou se ten císařský řez provádí. On vlastně se v té naší hantýrce jakýkoliv císařský řez, který se dělá v průběhu vaginálního porodu, označuje jako akutní, že není plánovaný, tak. Ale vlastně možná na to vysvětlení ta akutnost má různou jako míru. Přesně kdy tak. Jsou ty život ohrožující důvody na straně ženy nebo miminka, anebo je to právě to, že jsme vyčerpali všechny možnosti počas vaginálního porodu, ten porod se nevyvíjí, nepostupuje, nefunguje a zkrátka vytáhnout miminko pomocí císařského řezu přes břicho je ta poslední možnost, která zbývá. A taková varianta tedy není úplně ta hyperakutní a dá se udělat v průběhu několika třeba desítek minut. Přesně tak, jak říkáš. A my tomu, když je ten císařský řez úplně super akutní, říkáme v podstatě urgentní a je to takový náš kód, že když voláme ARO s tím, že potřebujeme urgentní císařský řez, tak ví, že musí prostě běžet. Že tam jako jde o ten čas, když to ten akutní řez většinou jako počká těch 10 minut, než se připraví prostě operační sál a tým a tak. Jasně. A teď teda pojďme k těm indikacím, protože ty akutní řezy, to jsme si teď řekli, že vznikají z běžícího vaginálního porodu z různých důvodů, ale potom jsou i císařské řezy, o kterých víme hodně dopředu. Jsou to takzvaně plánované, kdy už předem dopředu je jasný nějaký ten důvod. A co těmi důvody nejčastěji je? Tak nejčastěji, když to můžeme shrnout, tak může to být určité přání rodičky, dejme tomu, že je to třeba žena, která už jednou císařským řezem rodila a nepřeje si to zkoušet znovu. Může to být žena, která třeba má miminko v poloze koncem pánevním a nepřeje si rodit císařským řez, a rodit právě spontánně, takže volí císařský řez a víceméně to jsou takové indikace, které se dají nějakým způsobem třeba s tou ženou ještě probrat. Pak jsou indikace, jako je třeba poloha placenty, která jde přes porodní cesty, takže v podstatě by žena byla ohrožena velkým krvácením, abrupcí placenty a dalšími komplikacemi. Tím, že ta placenta tam brání vlastně průchodu miminka ven z těla. Přesně tak, takže by vlastně nebylo vůbec možné v pohodě porodit. Jasně. A potom samozřejmě jsou další komplikace, které se mohou vyvinout v průběhu toho těhotenství, které brání tomu, aby se žena pokusila o ten vaginální porod. Může to být třeba opravdu malý váhový odhad miminka, kdy to miminko už nám dává signály, že nejenom, že málo roste, ale že už trpí i takovým chronickým stresem, chronickým nedostatkem kyslíku. My tomu říkáme FGR 2. stupně, takže by nezvládlo zátěž při porodu těmi kontrakcemi. Takže třeba i toto může být indikací k císařskému řezu. K tomu je konkrétně nějaká váha, nebo se fakt orientujete podle té doplerometrie, když vlastně miminko vidíme, že nepřibývá, že hubne hlavně okolo bříška, tak tomu říkáme FGR neboli fetální růstová restrikce a ta je 1., 2., 3. stupně. A u toho 1. stupně znamená, že v podstatě
ještě je dobrá doplerometrie. Takže víme, že to miminko, i když je menší a už nám jde mimo tabulky, tak pořád ještě průtok v pupečníku je dostatečný k tomu, aby to děťátko zvládlo třeba i zátěž kontrakcí. Takže většinou si třeba po 37. týdnu už nějakým způsobem doporučuje ten porod vyvolat, ale víme, že to děťátko by to mělo zvládnout. Ale pak jsou samozřejmě děťátka, kdy už vidíme i na měření průtoku vlastně v pupečníku nebo průtoku v mozkové arterii, že je tam opravdu omezený zásobení děťátka tím kyslíkem, takže by opravdu nezvládlo zátěž toho porodu. Takže toto se většinou řeší v rámci rizikové poradny. Pak jsou to samozřejmě i děti diabetiček, které mají velký váhový odhad. Co to znamená velký váhový odhad? To je takové diskutované téma, protože je to velmi subjektivní. Přesně tak. Tak u těch diabetiček v našem doporučeném postupu máme vlastně nad 4,5 kg. A už to je teda indikace k císařskému řezu? V podstatě záleží. Jako vždycky můžeš nějakým způsobem rozvinout tu diskuzi, poučit ženu. V podstatě žena se tady v tom případě rozhoduje, ale to doporučení z naší strany by mělo být jasné. Teoreticky už u ženy, která má diabetes a má plod nad 4 kg, tak už může vlastně být doporučen. V čem je rozdíl jakoby u těch dětí diabetiček, když jsou velké, protože oni se rodí velké děti a umí se narodit úplně v pohodě, tak v čem je rozdíl u těch dětí? Tam jde o to, že se úplně nerovnoměrně ukládá ten tuk právě v oblasti tady záhlaví a ramenek toho plodu, takže tam hrozí komplikace porodu, která se jmenuje dystokie ramenek. A hrozí teda mnohem jakoby častěji nebo s větším rizikem než u normálně velkých dětí? Proporčně velkých dětí. Jo, ale toto jsou všechno takové rizikové faktory, které se musí vzít do úvahy a samozřejmě jsme velmi opatrní s primární indikací císařského řezu tady v tomhle případě. Jasně. Většinou voláme samozřejmě vedoucího lékaře, který si sám ještě ženu vyšetří a zváží všechny tady ty indikace, než jí doporučí takzvaný primární císařský Ale řez. asi se bere ohled na to přání. Bere se určitě ohled na odvahu, to přání. Žena. Odvahu, samozřejmě je taky důležité, jestli žena rodí poprvé nebo po třetí. A tak, ale prostě může se stát, že pokud máte těhotenskou cukrovku a máte větší váhový odhad miminka, tak se bude minimálně řešit třeba dřívější vyvolání porodu. Tak to je třeba tady toto. A pak je taková velmi různorodá skupina různých indikací, ať už jsou to stavy po nějakých operacích, třeba endometriózy, nebo nějakých ortopedických operacích pánve nebo kyčelních kloubů. Můžou to být i neurologické indikace, třeba u žen s epilepsií, po neurochirurgických zákrocích, po léčbě třeba nějakých nádorů v oblasti mozku, kdy vlastně se bojí ty určité specializace, které ženu mají v péči, že by při tom porodu mohla nastat komplikace, která právě vyplývá tady z toho stavu. Jsou i oční indikace k císařskému řezu, když má žena třeba hodně dioptrii, ale samozřejmě v poslední době se tady tyto indikace hodně diskutují a ne vždycky se úplně zakládají na evidence-based. Znám to a je to zajímavé, jak se to vlastně vyvíjí. Jak je to s císařským řezem na přání, když prostě žena z nějakých svých důvodů má ať už obavy nebo prostě nechce rodit vaginálně, buď si myslí, že by to mohlo být jakoby snazší, lepší, víc pod kontrolou, nebo ty důvody jsou jako různé, tak jak je to s řezem na přání? Já si myslím, že nikdo ženu neodmítne. Pokud přijde do té ambulance s tím, že je rozhodnutá, že bude rodit císařským řezem a dá proto nějaké relevantní důvody, tím je i samozřejmě úzkost, velký strach z toho rodit vaginálně, tak se v podstatě indikace najde vždycky. Protože víme to, Aničko, myslím, že máš i podobnou zkušenost ty, že když ženy žijí celé těhotenství v tom, že budou mít plánovaný císařský řez a pak z nějakého důvodu se jim třeba nevyhoví nebo prostě se ten porod rozběhne a už se nechá běžet, že často tam bývají i komplikace, že prostě ta hlava nedokáže úplně jednoduše přepnout. Je to tak, určitě. A z toho máme všichni samozřejmě jako strach. Já jsem zažila mnoho jako případů, kdy žena přicházela do mé péče
s tím, že už někdy v dětství nebo v mladé jako dospělosti se dozvěděla, že má úzkou pánev, že je malá, že něco a že až bude rodit, takže to buď bude obtížné, nebo že to bude rovnou císařský řez, což je vlastně jako zajímavé vůbec se takhle jako v mládí dozvědět. A ty ženy celou dobu jsou opravdu jako tímto směrem nastavené a je pro ně někdy velkým rozčarováním, když přijdou do porodnice a tam primárně jako není žádný ten zjištěný důvod. A najednou je ta žena postavená před to, že než se to zkomplikuje, tak se nechává prostě rodit a kdyby cokoliv, tak se zasáhne. Tak to je určitě pro ty ženy velmi jako náročná situace. Přesně tak, protože oni jdou do toho porodu už s tím mindsetem, že to jdou jako zkusit, ale že vlastně chtějí řez a nechápou, proč jsou vystaveni té bolesti, proč jsou vystaveni všemu, co s tím porodem souvisí, když mohli mít a měli mít ten plánovaný řez, který jim sliboval někdo. Ať už to je třeba i jejich registrující gynekolog, vlastně člověk v té porodnici z toho může vlastně být úplně jako nevinně v tomto, protože té ženě třeba řekne gynekolog, vaše miminko, to už to je veliký, to jí řekne třeba už v 20. týdnu, že odpovídá třeba 95. percentilu, no já s vaší postavou bych volil jedině císařský řez. Jo, stává se to často. Ještě než asi dojdem úplně k tomu, jak to všechno probíhá a co s tím souvisí, tak já bych ještě chtěla, ať nám řekneš, vlastně má vůbec smysl jakoby prožívat nějakou bolest u porodu, u vaginálního porodu, protože určitě si mnoho jako lidí, kteří třeba měli miminko koncem pánevním a dřív se běžně dělal císařský řez na konec pánevní, dneska se od toho ustupuje a pokud žena chce a ta poloha je vlastně fyziologická tím koncem pánevním, tak ženy mohou rodit vaginálně, ale dřív se to dělalo jakoby běžně, takže žena po prvním císařském řezu z důvodu konce pánevního teď stojí před výběrem té další možnosti a buď si ty ženy nechají jakoby doporučit, anebo jsou zase hozené do té metody nebo do toho způsobu, aniž by jako věděli. Samozřejmě informovat se, to je povinností v zásadě asi každého příjemce péče, aby se informoval o svém stavu, aby se mohl rozhodovat. Ale jak ty se díváš na to, co souvisí s vaginálním porodem, ta bolest a to všechno kolem, má to cenu jakoby prožívat, nebo je jednodušší, lepší, bezpečnější, rychlejší jít rovnou na opakovaný řez? No, já kdybych se na to dívala jenom z pozice lékaře, tak samozřejmě udělat císařský řez trvá 40 minut. Je to rychlé, bezpečné a vlastně je to takový ten hodně na výsledek orientovaný přístup, že teda přijdu, jsem vlastně ušetřena té bolesti a všeho, co souvisí s porodem a dostanu to miminko. Mám krásnou jizvičku, mám super operatéra a v podstatě mám zajištěno všechno kolem toho, co je potřeba. Ale když to vezmu z pozice ženy, která už rodila a když teda se na to nebudem dívat jenom tady tím čistě na výsledek orientovaným způsobem, tak si myslím, že prožít ten porod, prožít ty kontrakce, jako dá ti to úplně jiný náhled i vlastně nejenom jako na ten porodní proces, ale vlastně i celkově na to dítě. To dítě lépe připravíš. Třeba k tomu, aby lépe začalo se přizpůsobovat tomu novému prostředí, aby začalo lépe dýchat, protože u tady těch novorozených miminek rozených císařským řezem se může objevit komplikace, která se jmenuje tranzitorní tachypnoe novorozence a souvisí s tím, že se pomalu vstřebává tekutina, která je v plicích vlastně normálně z té doby, kdy je miminko v bříšku. Protože nedochází k tomu stlačení vlastně v porodních cestách úplně. Přesně a vlastně vlivem toho stresu, které to děťátko prožívá i v průběhu těch kontrakcí, tak se vlastně indukuje tvorba takových kanálků, které na základě určitých reakcí vlastně odčerpávají jakoby, nebo indukují ten přechod té tekutiny z těch plic ven. To je právě jako asi zajímavé pro mě určitě a myslím, že i asi pro ženy, po případě muže, kteří nás poslouchají, protože vlastně, jak jsi říkala, ten císařský řez se dá
naplánovat, to znamená víme, že v pondělí v 8 ráno, víme, co tam bude za lidi, že bude plně obsazený tým, odpočinutý, žena přijde ideálně teda vyspaná, to je teda ideál, bohužel si myslím, že při tou operací nikdo nespí. Takže to je všecko určitě na ten výsledek orientované a ty podmínky pro ten dobrý výsledek jsou víc než dobré, ale vlastně to sebou nese něco, čemu se říká ty krátkodobé a dlouhodobé rizika císařského řezu. Ta transitorní tachypnoe je jedna z těch krátkodobých, co jsi říkala. Je tam víc tady těch věcí, co vlastně můžou být překvapivé u císařského řezu, co je myslíš třeba... ty krátkodobé? Nebo ty krátkodobé třeba, protože krátkodobé jsou nějaké u ženy i u miminka. Jasně. Tak víš co, ono u té ženy samozřejmě může dojít k jakékoliv komplikaci v průběhu je to totiž operace. řezu. Je to velká operace, kdy jdeme přes všechny vrstvy břišní stěny, což souvisí i s těmi dlouhodobými komplikacemi, a že vlastně do dutiny břišní žena je ohrožená krvácením, je ohrožená poraněním okolních tkání, ať je to třeba močový měchýř, střevo. Může být už po nějakých operacích, může mít to bříško prostě už nějakým způsobem změněné ty anatomické poměry, může tam být spousta srůstů, takže to samozřejmě zvyšuje riziko. A že jo, nejsou to jenom tady ty tělesné věci, ale jsou to i psychické. Setkala jsem se s tím jako opakovaně, třeba u žen, které vlastně potom měly až takové jako úzkostné stavy z toho, že nedůvěřovali vlastnímu tělu, že nebylo schopno porodit dítě. Že sice krátkodobě měli radost z toho, že teda byly ušetřeny tady těch komplikací a bolestí. A že ten výsledek byl jako bezpečný. A výsledek byl bezpečný, ale zároveň vlastně byla tam opravdu velká jako neláska k tomu svému tělu. Že prostě nedokázalo ani porodit. A to se setkala s tím i u žen, které měly třeba plánovaný řez? Spíš u těch, které měly jako pokus o ten porod, ale vlastně v průběhu toho se řeklo, že už nějakým způsobem není třeba úplně vhodné v tom pokračovat. Ono samozřejmě toto jsou ženy, které třeba už si prodělaly nějaké onkologické onemocnění, takže už primárně třeba zrovna jednu si pamatuju, tak už tam primárně byla jako nedůvěra k tomu tělu, že jí zklamalo, jasně, prostě onemocnělo a tak. No a potom, když z důvodu i nějaké jako bezpečnosti, samozřejmě u této ženy, která měla zamražené jediné embryo před tou léčbou té rakoviny, tak samozřejmě jsou všichni mnohem opatrnější. To určitě. A když je jakákoliv známka toho, že je to děťátko v nějakém stresu, tak nikdo nepřemýšlí dvakrát a nesnaží se tu ženu ještě nějakým způsobem nutit rodit. Prostě zvolí se ta bezpečná varianta, ale nemyslím si, že jsou to tady ty extrémní případy, že i ty ženy, které rodí císařským řezem, tak někde v hlavě vzadu jim ten červíček hlodá a přemýšlí, jaké by to bylo, kdyby to děťátko porodili, a myslím si, že to můžeš říct i ty, když doprovázíš pak ženy po císařském řezu, které porodí vaginálně, takzvaným výbekem, že ten pocit z toho porodu je prostě úplně jinde. To určitě se shodneme jakoby ve velké míře těch žen, že ten pocit je rozhodně někde jinde. Není úplně ve 100% shoda v tom, že by ta žena, kdyby měla na výběr, si znovu volila třeba vaginální porod, protože on je svým způsobem, má tam náročné části, ale ono asi vždycky záleží, v jaké době se o tom s ženou bavíš, jestli je to prostě hodinu po porodu, nebo je to po 6 nedělí, nebo je to za rok, nebo jak to vlastně je. Protože oba ty typy porodu mají svoje prostě benefity a ty nevýhody, které potom tam jsou. Pojďme ještě, než teda budeme pokračovat, ty dlouhodobé nějaké věci, které nám tam vychází spíš statisticky ze studií. Tak určitě, když si vezmeme to miminko, tak je tam vyšší riziko alergie, astmatu. Vlastně to děťátko neprojde tím poševním prostředím a samozřejmě osídlení střev tady těchto dětí po císařském řezu je prostě úplně jiné než třeba děti, které se rodí vaginálně. Samozřejmě vliv na to má i kojení a další věci. Není to jenom císařským řezem. A u té ženy samozřejmě můžou se vyskytnout srůsty v té dutině břišní, může tam dojít k určitým změnám, které jsou třeba dané tou jizvou,
přes všechny ty části toho bříška, protože mi přijde, že spousta žen má představu, že mají teda tu jednu krásnou kalhotkovou jizvičku, kterou schovají, ale pak vlastně si neuvědomují, že k tomu, aby se to miminko dostalo ven, takže nestačí ta jedna malá jizvička v těch kalhotkách, ale my vlastně jdeme jako tak, že oddalujeme svaly od sebe, že vlastně tu děložku jakoby musíme nějakým způsobem obnášet v té oblasti, kde provádíme ten řez, že se tam opravdu jako manipuluje v té dutině břišní. A je tam třeba prostor, ano. A je tam potřeba prostor, tlačí se na to bříško, aby se to miminko podařilo dostat jako ven. Není to úplně jako, že uděláme řez a voilà, miminko. Jo. Je to prostě operace velká břišní a chápu, že k tomu třeba přispívá, tedy k tomu obrazu je spousta známých osobností, které si v 8. měsíci nechají udělat císařský řez, protože samozřejmě tělo ženy se nejvíce mění k tomu závěru těhotenství, takže v podstatě... Fakt, 8. To je teda v Americe spíš trend, než u nás, ale... Jo. Tak pojďme teda k tomu plánování císařského řezu. Jak probíhá to plánování, jak probíhá příprava, co by žena vlastně měla vůbec vědět, o čem by měla být poučená před císařským řezem? Tak já si myslím, že žena, která jde k císařskému řezu a je to ten plánovaný řez, tak by určitě si měla projít se svým lékařem, který ten řez indikuje, krůček po krůčku, jak to teda bude probíhat, co v jejím případě bude potřeba. Samozřejmě by se měla taky informovat o pracovišti, kde ten císařský řez bude proveden, jestli je tam možnost bondingu, jestli bude muset přijít den předem nebo stačí přijít ráno. To je za mě velmi jako důležité vědět, že ty pracoviště se mezi sebou liší právě tady těma drobnostma. Jestli musím být den před operací hospitalizovaná, anebo můžu přijít až ráno v den operace. Ono je to vlastně taková hloupost, když se na to podíváš z určitého pohledu, ale myslím si, že pro tu ženu je důležité, že ještě třeba může být ráno doma. Určitě. Jako vyspat se ve své posteli je za mě rozhodně jako benefitem, protože přece jenom v té nemocnici buď jste někde na oddělení, nevím, na nějaké buď observaci nebo na nějakém oddělení, kde už buď jsou ženy těhotné před porodem, nebo už tam jsou s miminkama. Nejste sama. A nejste většinou sama, takže slyšíte i různé jako zvuky a hluk, který na tom oddělení probíhá. A za mě vyspat se ve vlastní posteli je rozhodně benefit před operací, i když, jak jsme řekli, tak málo kdo asi prostě spí 8 hodin v kuse a prostě vyskočí jak rybička. To samé ten bonding s miminkem na operačním sále, anebo i krátce poté, nebo hned po operaci na dalším tom následném pokoji, taky není všude ještě automatika. Stále jsou pracoviště, kde žena jde po operaci císařským řezem na jipku a miminko jde na oddělení novorozenců a buď ho tam někdo za ženou přináší, anebo se fakt vidí až třeba po 12-24 hodinách. Je to prostě tohle různé. Takže i to, pokud chcete mít jednak u operace miminko u sebe, pokud to zdravotní stav umožňuje, a potom chcete mít miminko u sebe po dobu té rekonvalescence a po dobu hospitalizace, tak je potřeba se informovat a zjistit ty podmínky. Většinou bývá podmínka té přítomnosti miminka na pokoji, to, že je tam s vámi doprovod. Ten doprovod může být váš jako partner, manžel, dula, může to být kamarádka, může to být porodní asistentka, někdo z rodiny. Zkrátka nějaká osoba, která dokáže opečovat to miminko během toho času, kdy ta žena vlastně leží na lůžku a odpočívá a ta osoba miminko přebaluje, utěšuje a pomáhá ženě přikládat ke kojení. To je taky určitě velmi důležité. Aničko, víš o porodnicích, kde to je možné? Protože já vím o fakultní nemocnici Ostrava, kde pracuju, kde tady ty pokojičky bondingové mají a kde na tom celkem staví celou tu péči o ženu po císařském řezu. Ona je tohle jakoby novinka. Já vím o porodnici v Krnově, která tady tuto péči dělá už určitě nějakým možná i 15. rokem, kdy u toho císařského řezu, pokud teda tomu umožňují ty zdravotní důvody ženy a miminka, tak se ten bonding tam dělá fakt už mnoho let.
Zároveň tam ani primárně není hýbka pro ženy po operaci, takže žena od x doby, od té doby, co já jsem tam byla, vždy ženy po operaci prostě leží na oddělení 6 nedělí, jsou pod zvýšeným dohledem, samozřejmě napojené na různé monitory, tlaky, saturace, tady všechno to sledování, dostávají farmakologické vlastně řešení bolesti, co po operaci je, ale ty ženy běžně tam s miminkama vlastně zůstávaly a zůstávají i dnes. Tak to je perfektní, protože já třeba tady toto jsem byla velmi příjemně překvapená, když jsem to viděla po Stravě, protože jsem to nezažila. Určitě je těch pracovišť celá řada. Jo, teď určitě po republice jich je celá řada, ale není to teda každopádně každá nemocnice. I ta přítomnost třeba tatínka na operačním sále je taková ještě někde diskutabilní, někde s tím mají problém. A když už teda tatínek problém není, tak ono to totiž tak jako vypadá, že ty ženy chtějí stále víc a víc, pořád jakoby nabídneš prst a oni ti fakt sní celou ruku, protože my už teď jako diskutujeme o tom, kolik těch lidí na ten operační sál může jít, protože já jako doprovázející porodní asistentka taky chodím na operační sál vlastně podpořit ženu a partnera zároveň, takže už je to další člověk. A vím, že jakoby, byť dodržujeme všechny ty hygienické jakoby, normy, převlečení a umytí a tak dál, tak prostě ne všichni v tom týmu s tím mohou být úplně v pohodě a někdy mají problém anesteziologové, někdy operatéři, někdy novorozenci. Je to prostě, už vždycky se může najít někdo, kdo má problém s nějakým počtem lidí nebo s nějakým postupem. A to samé mě teď ještě napadlo jako novinka laskavý císařský řez. Přesně to jsem se tě chtěla zeptat, protože já původně jsem byla na pracovišti v Kroměříži, kde se vlastně dělal ten laskavý císařský řez. Jak to probíhá? Toho, že žena si vlastně na to poslední zatažení vytáhla ty nožičky miminka. Jako... To znamená, že vlastně se otevře to operační pole, lékaři vlastně pomůžou jakoby vystrčit část nebo velkou část toho miminka ven z toho operačního pole. A žena je teda sterilně oblečená, má oblečené ruce, má na sobě plášť. A ten poslední tah vlastně probíhá v její dikci vlastně. Jo, že si teda chytne někde do oblasti břicha, nechytá si někde do orgánů. Ano. To je jenom pro upřesnění, že jako není to, že žena by si skalpelem rozřezávala břicho. A takový IKEA císařský řez, tak to není. Všichni všechno zařídí a žena vlastně v tom posledním jenom momentě si přitáhne to miminko k sobě na hrudník. Jak je to potom, když ona je sterilně oblečená, tak kdy se slíká? Protože podstatou bondingu je, že leží kůže na kůži a teď žena má sterilní rukavice, má ten sterilní plášť a teď je tam to odhalené pole, takže tam musí dojít k nějakému... To je vlastně úkolem potom té porodní asistentky, která ženu k tomu řezu doprovází, že prostě v momentě, kdy už to miminko je u ženy, tak se tam zvedne ta hrzdička, zase se zakryje operační pole a ženě se vlastně sundají rukavice, rozhrne se jí ten plášť, většinou jako roztrhne nebo rozstřihne, který má na hrudníku a už se tam jako umístí miminko. Jo. Samozřejmě třeba u toho císařského řezu v Kroměříži to probíhalo tak, že ta žena si vytáhla miminko, měla ho prostě takhle sterilně, jak byla na té hrudi, potom si ho brali neonatologové na rychlé prohlédnutí na to jejich neonatologické lůžko a mezi tím už paní porodní asistentka vlastně ženě sundala rukavice a nachystala ten prostor. A to je zajímavé, že i tohle se vlastně teda taky liší, protože pokud vím, a co jsem třeba zažila teď ve fakultní nemocnici, tak tam zdravé miminko z plánovaného řezu, pokud nemá viditelný problém, tak nechodí na žádnou kontrolu rychlou. Přesně tak. To miminko vlastně, když se vytáhne z toho břicha, tak tam leží na té ženě, právě se odhalí hrudník, aby leželo kůži na kůži, nestudilo ho žádná ta látka a to miminko zůstává pod dohledem novorozenecké sestry. Je tam určitě připravený jakoby pediatr, kdyby bylo potřeba, ale v 90% nebo v 95% to potřeba není, takže ty miminka zůstávají. A právě proto, že jsou ženy, kterým vadí i sebe menší jako přesun. Ono se řekne, je to jenom minutka, my ho jenom zkontrolujeme, jo, poslechneme něco, ale vlastně jestli je to nutné, to je právě ta otázka. No, právě to mě velmi příjemně překvapilo právě ve fakultní nemocnici Ostrava, že kolikrát vlastně
se víc dával důraz na ten laskavý řez, že ta žena si sama vytáhne to miminko, ale pak ten bonding byl téměř nulový. Takový ošulený. Ano, přesně tak. A i když vím, že vlastně ve fakultní nemocnici Ostrava tady tenhle císařský řez nenabízí, tak jakoby vlastně tu formu, že by si žena sama. Že by si žena ano, sama sáhla do toho sterilního pole a to díťátko si podala na hrudník, tak zase ten bonding tam probíhá opravdu jako nepřerušovaně a v podstatě krásně pak pokračuje na těch bondingových pokojíčcích, což z mého pohledu, sama jsem císařský řez nezažila, ale z mého pohledu to je takové možná i důležitější. Určitě. Aby jsme jenom nemystifikovali, tak u běžného řezu to teda probíhá tak, že lékař jakoby ukáže ženě miminko a potom si ho na půl minuty asi zhruba bych řekla, nebo na minutu, přece jenom vlastně bere sestřička, ale to jenom z toho důvodu, že je potřeba ošetřit pupečník, protože pupečník, když se přestřihne, tak je na něm vlastně peán, což je nástroj, který by se mohl kdykoliv vlastně rozepnout. Jako a je to těžký kovový nástroj. Ano, jednak studí, jednak ten pupečník má nějakou délku, takže se to tam různě jakoby by mohlo zavazet během té manipulace a hlavně to je asi ten největší důvod, ten peán by se mohl jakoby rozevřít a jako rozepnout a spadnout, to znamená, že by hrozilo, že z toho pupečníku poteče krev. Proto se tam dává ta bezpečnostní svorka, pupečník se zkracuje a hned tady po tom úkonu, kdy je to bezpečně jako zkontrolováno, se miminko dává na ženu. Tak jenom ať nedojde k nějaké jako mystifikaci, jak to vlastně probíhá. Zase jsme odběhli od toho, jak probíhá plánování císařského řezu. Kdy se řez dělá? Můžeš si jako žena vybrat, že od 37 do 42 má libovolnou jako možnost? Nebo jak to funguje? Tak ono by to mělo probíhat hodně individuálně. Samozřejmě ten základní plán je takový, aby se rodilo děťátko donošené, které nebude potřebovat další asistenci a ideálně co nejblíž termínu porodu. Zároveň ale nechceme vystavovat tu ženu vlastně akutnímu řezu v momentě, kdyby se ten porod rozběhl sám. Takže třeba na pracovišti, kde jsem teď, v té fakultní nemocnici Ostrava se termín císařského řezu dává po 39. týdnu dokončeném. Dál k tomu 40. jako mezi 39. a 40. A je to potom teda jednak na nějakých organizačních jako možnostech a na tom, co si žena teda zvolí. Většinou dáváme na výběr z několika termínů a žena už má pak takhle možnost si vybrat. Zároveň jsou jisté indikace, které nedovolí ženě, aby přenášela nebo aby to těhotenství třeba přesáhlo 37. týden. Takže to potom je hodně individuální. Myslím si, že se snaží vždycky ten indikující lékař víc vstříct i té ženě, nějaké její představě. Ale obecně pokud žena žádá císařský řez, tak a pokud není nějaká komplikace z její strany nebo ze strany miminka, tak by měl být co nejblíž termínu. Dokonce v zahraničí se už objevují vlastně tendence nechat ten porod rozběhnout sám, nechat proběhnout tady všechny ty procesy, které chystají miminko na ten život mimo dělohu a potom vlastně udělat císařský řez, že by to bylo jako nejlepší. Mně se to právě v tom ideálu jako hodně zamlouvá, protože to, že začnou kontrakce a miminko cítí ty změny, tak právě ty neurohormonální změny v mozku, to, že to miminko ví, že se dřív nebo později nějakým způsobem narodí, má podle mě velké jako benefity a myslím, že je jenom otázka času, kdy to i potvrdí víc nějaké studie. Však v prenatální psychologii od Tomáše Verného tam najdeme spoustu takových. Jako ano, určitě jenom psychologie a ještě k tomu prenatální je to složité, aby to, řekněme, ti víc vědecký postavení prostě lidé jako vzali, ale určitě už jako ty důkazy samozřejmě jsou. Ale třeba víš co, když se na tom podíváš jenom klasickým selským rozumem, tak když víš, že ten, kdo dává pokyn k tomu, aby se začal porod, je to dítě. Že je dost zralé, připravené. A prostě spouští určité hormonální reakce, které vedou k tomu, že ten porod začne. A teď ty v podstatě to dítě nějakým způsobem
vyndáš ven, bez toho, aby ono bylo připravené, že to přece jenom na ně musí zanechat nějakou Já to taky tak říkám, stopu. že je tady v tomto jako rozdíl, když se miminko rozhodne samo, anebo to rozhodneme my, že v pondělí ráno v 8 je ten správný čas a uděláme říz, šup a najednou na světlo vytáhneme prostě miminko, který tam spí a vůbec v zásadě netuší, že se narodí. Tady vlastně se to u nás nedělá ještě tímto stylem, určitě ne nějak jako plošně, a to z jednoho důvodu. Z organizačního důvodu. Protože vlastně ono je rozdíl, když je naplánovaný řez právě na pondělí v 8 ráno, kdy tam máte plný tým vyspaných jako lidí, kteří přijdou odpočinutí a mohou prostě celé dopoledne se věnovat císařským řezům. V těch velkých pracovištích se za den udělá klidně za to dopoledne, klidně kolik? 4? Stihnete 5? Jo, a 5 už to je tak náročné. No, ale musíme pořád počítat s tím, že tam paralelně na tom oddělení probíhají i vaginální porody, které právě někdy potřebují akutní císařský řez a už to tříští síly toho týmu, už se musí oni rozdělit a je to zkrátka komplikované pro tu organizaci. A teď si představte, kdyby všechny ty ženy, které jsou naplánované na řez, který právě potřebujete anesteziologa, operatéry, instrumentářku, prostě novorozenecké sestřičky, porodní asistentky, sanitáře. Potřebujete tam docela jako spoustu lidí, kteří každý z nich má svoji důležitou roli. Tak kdyby najednou ty ženy začaly chodit v 1 ráno, ve 3 ráno, v 5 ráno a kdyby jich bylo velká spousta, tak by to vlastně bylo strašně jakoby neorganizované, vlastně chaotické. Si uvědom, že v momentě, kdy na té službě máš 3 doktory, z toho jeden má na starosti jako příjmovou ambulanci a vyblokuješ z toho 2, většinou toho nejstaršího na té službě. Protože k operaci chodí 2 lékaři. 2 lékaři, prostě potřebuješ mít operatéra a asistenci, tak vlastně se může stát, že bude nějaká komplikace a jako příštíš zbytečně síly. Protože chodí příjmy, rodí ženy, stávají se komplikace. I gynekologické můžou být operantky na jipce můžou mít nějaký problém. Jako a tím pádem jako z logiky věci ta organizační jakoby složka je tady tím hlavním důvodem, proč se to úplně plošně jakoby nedá dělat. Proč to naopak tady ten plošný způsob by spíš zvyšoval rizika nějakých jako komplikací nebo chyb. A to určitě nikdo nechce. Takže... Ano, ale zároveň si myslím, že ženy, které přemýšlí nad tím, jestli mít nebo nemít opakovaný řez, by se možná mohly třeba tady v tomhletom ještě více informovat, že pro to děťátko to opravdu není jedno. Jestli se rodí plánovaným řezem anebo v uvozovkách akutním řezem. Jasně, my potom se musíme rozhodovat, jestli to děláme jakoby pro to, že chceme ulevit systému, který tu organizaci nemá zatím jak vymyslet asi, anebo jestli to děláme pro sebe a pro start toho miminka. Protože vlastně velmi podobně začíná porod, kterýmu se říká výbek, to znamená vaginální porod po předchozím císařském řezu, tak to je vlastně podobná dynamika toho procesu, protože žena vlastně přichází s rozběhlým porodem, porod běží a buď teda žena vaginálně porodí, anebo se z nějakého důvodu, jak už jsme mluvili o těch indikacích předtím, na základě zdravotního stavu ženy a miminka se něco vyvine v průběhu porodu, nebo se ten porod prostě nedaří, žena se buď neotvírá, nebo miminko nevstupuje, nebo něco mezi tím a zkrátka se rozhodne o tom, že se porod ukončí císařským řezem. Tak vlastně ty výbeky jsou na tom dneska o něco lépe, než primárně plánované císařské řezy. Jo, protože se tam ten prostor dává, ty ženy jsou s tím srozuměné, poučené, vlastně chtějí to a v rámci toho systému, tím, že ale těch výbeků není tolik, nevím, máme nějaký číslo, kolik žen se odhodlá po předchozím císařském řezu? Z hlavy teďka nevím poslední statistiku. Jako víme, že úspěšnost je nějakých mezi 50-70%. Když už se žena jako rozhodne, že po předchozím císařském řezu bude vaginálně rodit, tak ta úspěšnost je poměrně jako vysoká. Pak už to všechno záleží na třeba jaký byl důvod toho předchozího řezu, jak se ta žena připravuje a všechno to kolem. X věcí tomu kolem. se asi můžeme ještě potom věnovat.
A no, je to zajímavé vlastně, že tady v tomto případě to jde, ale určitě to není, jako nejsou to desítky žen denně, že by přicházely. Proč si myslíš, že pro tolik žen, které volí teda ten plánovaný řez, je ten řez tak jako lepší než ten porod? Protože jsme si teďka řekli všechny ty komplikace, i u ženy, i u dítěte, vliv i na nějakou psychiku třeba toho dítěte. Já si myslím, že tam velkou roli hraje ta možnost to řídit. Právě to, že ti, ano, pocit kontroly, to, že ti odpadne to, že nevíš, jestli budeš rodit ráno, večer, jestli to bude v pondělí nebo v sobotu, že vlastně nemusíš na nic čekat. Ty víš, že v pondělí v 8 máš nástup. A tím pádem víš, že v určitém úhlu pohledu jakoby přehazuješ tu zodpovědnost na někoho, protože u císařského řezu nemůže žena udělat jakoby nic špatně, nemůže špatně tlačit, nemůže špatně dýchat, špatně se polohovat, být moc unavená. U toho císařského řezu je to o tom, že ona se má v určitý čas někam dostavit a zbytek té odpovědnosti a toho výsledku je v rukou těch, kdo tam prostě stojí za tou plantou. Ale však přece se to tolik neliší od toho spontánního porodu. To já jsem prostě nikdy nepochopila. Já si myslím, že se to liší strašně moc, protože u spontánních porodů jako my ženy chodí jakoby s těma pocitama, že já jsem špatně tlačila, proto se muselo udělat něco. Já už jsem byla tak unavená, nemohla jsem se už dál pohybovat, proto to miminko nesestupovalo a muselo se udělat něco. Jakože ta žena tam vnímá svoji nějakou, jakoby to selhání. Dobře, ale tak to už mluvíme po porodu, ale předtím, když ta žena se rozhoduje o tom, jestli rodit anebo mít císařský řez, tak vlastně jasně může mít strach z toho, že se stanou nějaké komplikace, může mít strach z toho, že třeba to děťátko se narodí a nebude úplně v pořádku, ale pořád... Ta míra kontroly je za mě hlavní jako téma. Takže tomu nedáš ani šanci prostě, protože nepřipouští ani nejmenší možnost, že by třeba musela to nechat jen tak být. Jako ženy jsou různé, porody jsou různé, ty důvody jsou různé, ale ve většině jakoby případů, když se s ženama mluvím, co mají plánovaný císařský řez, tak vlastně vůbec to téma toho těhotenství a porodu je fakt ještě pro asi 70% žen úplně jako mimo hlavní zájem. Jo, je to něco ve smyslu, hele, já nevím, já jsem sem přišla, protože mi doktor řekl, že v pondělí v 8 mám přijít, že to nějak vyřešíme, takže já jsem tady a jako já jsem nepřemýšlela nad tím, jestli jsou jiné možnosti, mám se nějak připravovat, mám si něco zjišťovat, mám si vybrat porodnici, jo, prostě jako by to vůbec neřeší a jdou do té nejbližší, nebo tam, kam doktor řekl a tak dál. Přitom jakoby ty důvody, že vás lékař někam posílá, to tak je vlastně zajímavé, že ne vždycky je to o tom, že tě posílá, protože je tam lepší péče a on to ví, že je tam lepší péče, ale někdy je to proto, že samozřejmě spolupracuje třeba s tím pracovištěm, nebo jsou nějak domluvení, takže je to vlastně jakoby takový lobbying, dohazování, který se nenutně zakládá na kvalitě té péče. Protože za mě by třeba bylo úžasný, kdyby v případě porodů těch buď takových těch rizikovějších, to znamená konců pánevních, dvojčat a takové ty neúplně standardní věci, kdyby to pracoviště, které s tím buď nemá zkušenosti nebo si na to netroufá, tak místo, aby ženu indikovalo k řezu, řeklo, víte co, my to tady děláme třeba jenom buď klasicky v leže na zádech, ten konec pánevní, anebo císařský řez. Konec pánevní se rodí jenom, když slouží ten a ten, jinak je to vždycky řez. Takže pokud vy chcete rodit vaginálně, jste k tomu motivovaná, běžte tady na to pracoviště, tady se tomu věnují, dělají to několikrát do měsíce, mají desítek porodů ročně, rozumí tomu, umí to a tam vám pomůžou. To by byl za mě ideál jakoby péče, kdyby tě nasměrovali k lepší péči. Problém je, že víme, jaká je situace mezi porodnicemi, klesá porodnost, v zásadě počítají se jako čárky a každý porod je čárka pro pojišťovnu. Takže vlastně uloupit tu ženu a nějak z ní to dítě dostat je někdy jako víc prioritní než to,
že vyslechnout si její jako příběh, její motivaci, její přání a nasměrovat ji k té dobré péči. Ono je to asi i velmi těžké, si myslím, protože jsou lékaři, kteří považují tu svoji péči za to nejlepší, víš? Že to si ty ženy kolikrát neuvědomují, ale opravdu i zdravotníci můžou být nějaké svoje téma a svoje trauma. Dejme tomu třeba lékař, který byl přítomen u porodu koncem pánevním, který nedopadl dobře. A takový lékař vám nebude doporučovat, abyste rodila spontánně. Ten vám doporučí, abyste rodila císařským řezem a hotovo. A nebo prostě třeba nikdy ani ten řez, jako teda ten způsob porodu třeba ani neviděl. Jo? Nebo jako fakt ty důvody jsou velmi rozličné a je minimálně vhodné se o ty svoje témata zajímat se o možnosti, zjistit si ty jakoby přínosy, rizika, ty varianty a pak se rozhodovat. Jo? Že nebrat to jako jednu bernou minci. Ale vím, že to je těžký pro ženy, protože samozřejmě pokud nemají třeba nějakou komunitní porodní asistentku, která se o ně stará, nebo nějaké své kontakty, tak v podstatě jsou odkázány na recenze porodnic a jako vlastně dojmy jiných lidí, protože je, jak si říkala, ta konkurence mezi porodnicemi je velká a může se stát, že opravdu ženě se naslibuje spousta věcí, ale ve výsledku nějakým způsobem se to vždycky obhájí, proč to dopadlo tak, jak to dopadlo. To já říkám jako dnes a denně, že když ptáčka lapají, pěkně mu zpívají. Taky mi to napadlo. To znamená, že ta péče v porodnici je vždycky závislá na těch lidech, kteří tam v ten den jsou. Takže může se stát, že za nějakých okolností je ta péče super špičková i ve smyslu toho, že vás tam budou masírovat a rozmazlovat a já nevím, co všechno dělat. A za jiných okolností, když je třeba více práce nebo někdo chybí z toho personálu, tak zkrátka není čas a možnost a ta žena spoustu toho, co si přála, nedostane. Jo, v rámci té péče. Takže toto je něco, co... to je jako pochopitelné. Když člověk má aspoň trošku představu, jak funguje zdravotnické zařízení, že není nafukovací a že i když se snaží všemi způsoby zajistit dostatečný počet personálu, tak někdy, když se zkomplikuje to hodně naraz, tak to prostě jinak nejde. Já to vím, jenom tak... to říkám tak, aby si toho byli vědomi i ostatní, že to prostě jako... je trošku jiná situace, než když vybírám třeba restauraci. Přesně tak. A já to říkám pořád, myslím si, že to máme v každém našem podcastu, že je velmi důležité si vybrat, kdo se o vás stará v tom těhotenství, kdo vás podpoří, ale i při tom porodu. Tak aby aspoň v něčem jste mohli, i když je spousta žen, které mají rády kontrolu, tak si nemyslím, že ten císařský řez je jediné řešení. Že možná i nějaká komunitní porodní asistentka nebo někdo, kdo tam s tou ženou bude a zajistí určitý standard té péče, tak je prostě možnost. Tak, nebo duly vlastně. Nebo duly. Vlastně celkově si myslím, že je fajn, i když žena vlastně má nějaký strach, úzkost z porodu, tak když třeba i jednorázově si to o tom promluví s někým z oboru, ať už je to právě dula, porodní asistentka, někdo, kdo se orientuje, tak možná třeba přijdou na to, co je ten původ a jak to nějakým způsobem třeba ještě ošetřit v průběhu toho těhotenství, aby si to ta žena nenesla jako ten batoh sebou. Jasně. Přes ten porod a dál, že jo? Protože ten císařský řez není řešení tady těch strachů a úzkostí. Není to řešení strachu a úzkostí, je to řešení komplikací a i takhle to bylo vymyšleno, že je to vlastně zásah a zákrok a operace, která zachraňuje život nebo zamezuje nějakému velkému poškození. Neměla by to být jako záležitost, která řeší jako strachy a nepohodlí a tady ty věci kolem. Protože vlastně ono už to s tím souvisí, že když jako plánuju otěhotnět, tak vlastně bych měla tak trochu přemýšlet i nad tím, jak se to dostane ven. A začít nad tím přemýšlet jako měsíc před termínem porodu je možná ne úplně jako zavčas. A proto se někdy ty ženy dostávají do takových prekérních jako situací, které by šly ošetřit. Přesně tak. Takže... My jsme vůbec se nedostali, já tady mám návod,
Chtěla jsem se dostat k těm konkrétnostem. Dívám se, jsme trošku už dlouhé, ale jako můžeme udělat buď jeden dlouhý díl, anebo to rozsekneme na dva, jakoby, že tento necháme takhle plynout a pak půjdeme do těch konkrétností, anebo uděláme dlouhý. Já si myslím, že klidně to můžeme udělat, takže to necháme plynout, protože ty témata, nějaký ten přehled si můžete najít úplně kdekoliv, ale co je za mě důležitý a co je podstatný, je ten vhled toho člověka, který se tomu věnuje, protože jako seznam indikací k císařskému řezu najdete na Wikipedii za 2 kliknutí, ale jako o tom to je, že i když máte třeba indikovaný císařský řez od jednoho lékaře, tak sednout si s jiným lékařem a probrat ten jeho názor, probrat ty komplikace, probrat vlastně získat co nejvíc informací a na základě toho se samo rozhodnout je prostě něco úplně jiného, než když dostanete jeden papír, který předáte a dostanete za to termín. Jo, protože jako typicky třeba ta oční indikace byla jednu dobu velmi jako častá, že silné dioptrie a nějaký jakoby riziko zvýšeného tlaku na sítnici, že se může něco stát. Já jsem paradoxně zažila ne, že spoustu, ale několik porodů žen, které teoreticky měli tuhle jako indikaci a porodili velmi krásně vaginálně, protože vaginální porod, nevím, jak si ho pamatujou, nebo jak ho znají očaři, kteří tu indikaci dávají. Možná z těch ještě historických jakoby nějakých dokumentů a příběhů, kdy žena opravdu z plných sil prostě 5 minut v kuse tlačí a má popraskané žilky v očích a já nevím co všechno. Tak ne, že by to tak nemohlo probíhat, může, ale ve většině případů, když vlastně podporujeme přirozený funkce u toho porodu, když se nechá sestoupit miminko dolů na pánevní dno, tak vlastně ta žena ne, že by vůbec netlačila, ale vlastně vůbec to není tak nutně urputný, jak si to možná očaři představují. Takže ta indikace je za mě neúplně jako šťastná. Ono možná by bylo také důležité říct, že císařský řez indikuje lékař se specializací v oboru gynekologie a porodnictví, který může vzít v úvahu doporučení svého kolegy, očaře, neurologa, neurochirurga, ale vlastně ta indikace a zodpovědnost zatím jde za tím gynekologem. Přesně tak. To znamená, pokud budete žena, která bude mít císařský řez z důvodu silných dioptrií, při tom císařském řezu se poraní močový měchýř a budete mít problémy s tímto nějakých x měsíců, třeba po operaci budete si stěžovat, tak nebude vlastně zodpovědný ten, kdo poranil ten močový měchýř, protože tahle komplikace se může stát při porodu, ale zodpovědný je ten, kdo indikoval ten císařský řez, protože se může ten znalec vyjádřit k tomu, že to vlastně nebyla vůbec jako indikace. Je důležité tady toto. A fakt to je takhle, že je zodpovědný ten, kdo indikuje? Ano, ten, kdo indikuje ten císařský řez. Samozřejmě ta žena podepisuje informovaný souhlas a měla by být poučena o tom, že v průběhu toho císařského řezu se může zkomplikovat, může tam dojít k poranění okolních orgánů, strukturu, tak může dojít k silnému krvácení. To všechno jsou popsané komplikace, které se můžou stát, sice v malém procentu, ale stát se můžou. Ale ten, kdo indikuje ten císařský řez, tak vlastně musí si to obhájit. Tak ono je rozdíl mezi indikací a mezi nějakým jako, řekněme, doporučením. Přesně tak. A proto i vlastně my máme třeba indikační razítko, kde je napsaná diagnóza, indikace a musí tam být razítko lékaře. Vlastně součástí dokumentace a není to jednoduché rozhodování. Myslím si, a opravdu ten, kdo i má indikační právo, tak není doktor, který je v té nemocnici pár měsíců nebo pár let, ale opravdu je to atestovaný, specializovaný lékař, třeba i v oblasti fetomaternální medicíny, pokud jsou to komplikovanější případy. Určitě. Takže neměly by si tyhle indikace brát vůbec na lehkou váhu. I ty stavy po císařském řezu neznamenají jako znovu automaticky další řez.